Dámy a pánové, naším dalším hostem tak je Olga Kozárová, která je v tuto chvíli v Itálii. Olgo, dobrý večer, jsem rád, že jste se na nás udělala čas. Itálie. Dobrý večer vám všem. Jaká je v Itálii situace? Třetí týden začínáme, že jsme doma. Můžeme vyjít z domu pouze, když vyplníme tenhle dotazník. To máme všichni, dotazník od ministerstva vnitra. A nevím, jestli to vidět? Ano, tak to, jde to vidět. Tak, prostě je to tiskopis z ministerstva vnitra, který si můžeme všichni vytisknout. A ten, když jdete z domu ven, nebo já jsem na malém městě, tak třeba jedu do většího města nakoupit, tak tenhle dotazník musím vyplnit. A tady máme jenom tři možnosti, proč můžeme se pohybovat. První je, že se jde do práce. Kdo ještě do práce chodí, na který už je skoro všechno zavřený. Druhý důvod, proč můžete se přemístit, je, že jdete za něčím životně důležitým. To může být i obchod nebo nákup léku. Třetí důvod je, že jdete na lékařskou prohlídku. Nebo že vedete mamince nemocný léky a nákup. A to, když vás, pardon, to když vás zastaví na ulici třeba policista, tak vy musíte ukázat ten dokument a ukázat, ano, proč jdete ven. Ano, prostě. A je to ověřovaný. Tady máme všude hlídky, hodně stojí policejní hlídky. Třeba nahoře na severu v Miláně, a to tam už to pomáhá i armáda, protože, to víte, lidi některý se neudržejí. Ale je to potřeba, prostě ta izolace. Takže jsou hlídky, oni si to i ověří. Jestliže říkáte, že jdete do práce, oni si to prověřejí. Takže se stalo, že minulý týden za jeden den 10 000 lidí bylo nahlášených, že se pohybovali bezdůvodně. Ty s tím pak budou mít problémy, zřejmě pokutu nebo i nějaký jiný. Ale to je nahlášený od těch hlídek policejních, jo. Tady jako soused souseda neudává, nebo jako takhle nefunguje to prostě. To znamená, že si prostě jako do parku na procházku nezajdete, jak u nás? To si nezajdem, i kdybyste měl tu nejlepší roušku na světě. Nezajdete do parku, protože to se nesmí. A to se týká celé Itálie v tuhle chvíli? Ano, ano. Žádný uzavřený cyklostezky, uzavřený parky městský, hřiště, zahrady. Nesmí se do obchodu, takže do obchodu vás pouštějí po malých skupinkách, přijde na to, jaký velký ten obchod je. Venku je fronta, když jeden vyjde, druhý vejde. V té frontě jsou rozestupy tak 2-3 metry. Roušky my nemáme povinný jako v Čechách, protože roušky nejsou, samozřejmě nikdo ani z naši lékaři těžko mají roušky, nebo ty. A je to spíše na občanské zodpovědnosti. Je jasný, že ty lidi ty roušky se snaží nějakým způsobem si tvořit, ale není to stíhaný, když tu roušku nemáte. Je to stíhaný, když jdete si zaběhat do parku třeba i s tou rouškou. Řekl jsem to dobře? Ano. A když se dostanete do obchodu, jak to vypadá se zásobama? To by mě zajímalo, jestli si můžete koupit, co potřebujete. To je v pohodě, jo? No, ano. Ze začátku teda jako taky bylo, vyhlásilo se, od zítřka bude omezený pohyb. No, takže všichni hr. Ale pak tam všechno je, tady nic nechybí, ale taky taková ta tendence, trošku nějaká panika ze začátku taky byla, teď už to lidi pochopili, že to nemá cenu. I se snaží, trošku omezili prodejní dobu, nebo otvírací dobu těch prodejen, ale zjistili, že když to omezejí o víkendu, že pak těch front, je to horší, že jo, zase to tím, že se právě čeká venku, že všichni dovnitř nemůžou, takže to udělali aspoň v neděli do 3 hodin, ve 3 hodiny odpoledne se zavírá. My jsme si dneska tady telefonovali s klukem, který je v Norsku, kde teďka mají 2 500 případů. Víme, jaká je situace v Británii, případně v Německu. Když vy se na to koukáte jako člověk, který vlastně si už tímhle s tím vším prošel, co si říkáte? Jako o těch jiných zemích? Na co jste čekali? Všichni jste na nás koukali? Na co jste čekali? To je jediná věc, která mě teď napadne, protože všichni koukali, jak nám se to tady rozjíždí pod rukama a jak nám to, jak je to čím dál větší. To si fakt mysleli, že to zná hranice, ten vir, nebo jako na co čekali ty země. I Česko. Všichni jsou za náma pozadu. Já v tomhle vidím šíleně velkou chybu, že ta Evropa nereagovala společně, že to podcenili.
Italové to taky podcenili, protože to bylo v Číně, to se nás netýkalo, že jo, no, tak nám to sem hupslo krásně, ale když už to v té Evropě bylo, tak proč se nereagovalo společně? To, dneska tohle mně přijde velká chyba a my z toho třeba budeme venku věštěné. Ta Evropa se nedá do pohybu, nedá do pohybu, protože budeme kulhat jeden za druhým. A ty hranice, my si je budeme držet, jestliže my na tom budeme líp a vy ne, tak my si ty hranice neotevřeme, že jo? A co říkáte na tu hypotézu nebo na ten pokus, který právě v Británii zkouší, že onemocní 70% obyvatela vytvoří si tu imunitu? Jako. Určitě jste o tom slyšela? Já jsem o tom slyšela, já mám i moji neteř v Anglii. Ahoj Kačko, jestli tam seš. Ta je zoufalá. Já nejsem virolog, já nejsem epidemiolog, ale můžu vám říct jednu věc. Jak to tady začalo? Vláda udělala jednu velice chytrou věc tady v Itálii. Utvořila tým odborníků, který dennodenně v televizi mluví s veřejností. Dennodenně my máme v 6 hodin odpoledne tiskovou konferenci, kde nám tenhle ten tým oznamuje čísla, kdo umřel, kdo se uzdravil. Jsou tam odborníci, jsou tam novináři, všichni, každý se může ptát a takže každý den to s náma všechno zase jako proberou. Tady se dal důraz na informaci ze strany odborníků. Takže já, co nejsem odborník, tak už jsem si za ty 3 týdny toho tolik vyslechla, že už tak začínám si jako orientovat. Já nejsem odborník, ale to, co se tady naši odborníci vyjádřili o Anglii a o týhletý, o tomhle nápadu, tak tady se z toho všichni chytali za hlavu. Odborníci, jo? Já nejsem nikdo. Ale odborníci na epidemiologové a i mezinárodní zdravotní organizace, heleďte, teď to byli z toho nešťastní, z toho, co ta Anglie ze začátku ze sebe dávala za moudra příšerní. Protože jediná věc, ten, Alora, zopakujem si to, tenhle virus do teďka nikde nebyl. Začalo to v Číně, tam udělali izolaci celého města nebo celých měst a zabralo to. A postavili tady nemocnici za 3 dny? Hleďte, víte, co nám tady postavili za pár dní? My tady máme na severu v Lombardii, v Bergamu a město Breša, tam je postavené, no, jsou to ty polní, sem se sjeli z celého světa. Tady nám staví Američani nemocnice, tady nám staví ty polní nemocnice všichni. Tady přiletělo letadlo s kubánskýma odborníkama. Rusové, Číňani, všichni letějí do té Lombardie, protože tam se děje něco, co vyprávějí nám to, ale když vám řeknu, že už je 24 lékařů mrtvejch, jo, a ty, co ještě sloužejí, ty už to nedají, ty už na nohách nestojí, a že není kam ty rakve vozit. My máme velice starý obyvatelstvo v Itálii, takže ano, je to nad 80 let a výš oběti mrtví. Ty tvoří asi 60% celkového úmrtí. 1% tvoří pod 50 let, ano? Pod 50 let to je 1% z těch mrtvých. Ale se to všechno sesypalo tyhle lidi najednou a není to kam dát. Nejsou dýchací přístroje, nejsou ventilátory, nejsou intenzivní péče, nemá tolik míst. Tam jsou tisíce lidí v těch špitálech. Takže Číňani ano, postavili nemocnici, ale nám ji tady staví plno ze světa, co nám vozí pomoc, kde kdo jsem teďka přišel, hlavně i lékaři, personál, ten už to prostě nedá. Olgo, mě dneska na Facebooku jeden známý poslal článek z jednoho nějakého serveru, kde byl titulek toho článku, že co děláme, vždyť je to jenom obyčejná chřipka, s tím, že je to vlastně celý lobby farmaceutického průmyslu a že je ta panika naprosto jako přehnaná. Nevěděl jsem, co tomu kamarádovi mám odepsat, upřímně. Odkud vám to posílal? On je kde? On je v České republice, v Bruntále. Aha. A je v České republice v Bruntále a byl to dezinformační server, to je třeba říct. Jo? Já chci říct ale, že jsou tady prostě lidé, kteří říkají, je to běžná chřipka, co děláte? Ano, jo, jasně. Tak já jsem jedna z těch, která to před měsícem taky říkala. Ale říkala jsem to před měsícem. A měla jsem letenku do Prahy, kde mám maminku, kde mám syna.
Já jsem 10. března měla letět do Prahy. Já jsem teď měla sedět v Čechách, být s mojí rodinou. A neudělala jsem to, protože mě stačil týden, tak jak se to tady vyvíjelo. A taky já jsem říkala, co blázníte, to je chřipka. No, já byla jedna z těch. Mm-hmm. Ale já už jsem třetí týden nevylezla za vrata zahrady, za vrata baráku a vůbec to nehodlám udělat. Ono, když stačilo dneska slyšet pacient číslo jedna, který se uzdravil a vyprávěl, co si prožil. Předevčírem v Římě zemřel kluk, 34 let, zdravý, žádnou patologii neměl. Totiž tohle, když vás chytne ten vír, ono to začne jako chřipka. Někdo si to projde velice lehce, třeba si toho ani nevšimne, opravdu to přejde tou rýmičkou. Těch je spousta. Spousta to odbydou velice lehce. Ale někoho, když to chytne, tak to tak rychle se rozjede. A on ten vír, on vám to, jak nám to vysvětlili, zase říkám, ono to ty plíce trhá. Takže kdo to nezvládne, víte co, je problém v tom, že pak nejsou místa v těch špitálech, protože ten virus je tak strašně rychlej. A problém je v tom, že onemocní ve stejnou dobu veliké množství lidí. A ty špitály nedokážou se pak o všechny postarat. To je hlavní problém tohohle viru. Není to ebola. Absolutně. Je to vir, který napadá dýchací ústroj, hlavně plíce. A jestliže v těch špitálech nejsou místa, kde by se o vás postarali, kde by vás přidali na přístroje, a to je to, co se tady děje v té Lombardii právě. Proto teď zbytek Itálie, my se všichni tady chystají nebo připravují nemocnice, kdyby se to tady rozdělo ve větším. A proto já říkám, na co ty jiný země čekali? Proč nezačali? Jo, tohle, to už bylo vidět, co se tady děje, že to neberou špitály. Uzdraví se spousta lidí, pan Bůh, ale nejsou místa a není personál, který by se o tu spoustu nemocných staral a některý opravdu ty dýchací přístroje potřebují. My máme asi přes 3000 lidí dneska na intenzivní péči. Který stát to má tolik míst? Bych jenom chtěla zdůraznit, že to je něco nového pro všechny. A jestli někdo ještě donedávna v Čechách ukazoval prstíčkem na Itálii a že to Italové nezvládá a že si s tím nevědí rady, on si s tím nikdo nevěděl rady. A Itálie je první země, demokratická země, která se s tím pere. První evropská země, která se s tím pere. My nejsme vojenský režim jako Čína. V České republice tak to začalo tím, že vlastně lidé byli na lyžích v severní Itálii a potom Andrej Babiš tak dal, nebo Andrej Babiš, celý ten tým, tak udělali rozhodnutí, že pro lidi, kteří se vrátí, tak začne platit karanténa. A vlastně bylo spoustu lidí, kteří ještě ten den se chtěli vrátit před půlnocí, aby do té karantény u nás nemusel nastoupit. Znáte asi tohle? Já to sledovala, ano. Myslíte, že to byla chyba? Co jako? To vlastně dvě věci. Jestli byla chyba, že to rozhodnutí platilo až od půlnoci a s tím související chyba to, že lidé se rozhodli přijet do republiky, aby se vyhli té karanténě vlastně. Já nevím, jestli to byla chyba. Já nevím, jak by se to asi jinak mělo udělat. Je jasný, že jsme národy, nebo my, plemeno lidský, jsme hrozní někdy jako zodpovědnost nulová. Myslím si, že to je jako velká bolest dnešní civilizace, že jsme prostě každý na to kašle, každý si dělá to. Taková ta zodpovědnost jeden vůči druhýmu se v naší společnosti vytrácí. Ale nám se tady stalo něco podobného, já vám to řeknu takhle. Když vláda tady vydala, že bude, nahlásila, že od pondělka bude celá Lombardie červená zóna, to vyhlásili v sobotu, že od pondělí se uzavírá celá Lombardie. Takže všichni, co jsou z jihu Itálie, rychle na vlak, rychle na letadlo, no letadlo už asi ne, ale na autobusy a rychle všichni na ten jich. Studenti, co jsou na severu Itálie, v té Lombardii, tak rychle k mamince dolů, do Apulie nebo do Bazilikáty. Nebo na... A to byl přesun tisíce Italů. A ty dole hejtmani v těch krajích jižních zvedali ruce a křičeli stůjte se mne, ale to se, takže já to vidím, jako je to podobný. Ale tam je dávali do karantény. My snažili se to odchytat, jako obrazně řečeno, ale dobře, vrátil se ze severu, chtěl si zpátky domů k rodině, tak ale teď bude 14 dní, ale víte, co se stalo dneska?
těch rodinách, co ty studenti nebo kdo se vrátil, tak dneska do nemocnice voze jejich rodiče, protože oni jim to z toho severu přivezli. Takže jinými slovy, z toho nejhoršího jste venku, mám tomu tak rozumět? Ne, nejsme z nejhoršího venku, ale to malý světýlko na konci tunelu, trošku ho tam vidíme, ale není to absolutně, je to, já bych řekla takhle, je to pozitivní v tom, že začínají být vidět výsledky toho života, který jsme teďka 3 týdny vedli. Takže izolace, omezení, silný omezení, nestýkat se a je to, funguje to. A my to dneska máme první výsledky, že tohle funguje. Italské roušky zůstaly v Čechách a my je nepouštíme do Itálie. Všichni zpublikovali články, Česká republika ukradla roušky Itálii. To bylo bodnutí dozad prostě. Ahoj Evi, ty jsi Kanadě. Vím, že tady zatím ještě ty lidi pořád to přesně berou na tu lehkou váhu, že to je přesně to, jak to bylo před týdnem, před 10 dnama v Čechách. V Norsku je hodně nakažených, já jsem na farmě, student, a přišli jsme do kontaktu s jedním pracovníkem a ten byl nedávno bohužel pozitivně testovaný. Vítám ve vysílání Honzu Lucinu, cestovatele, který je v tuhle chvíli ve Vietnamu. Ahoj Honzo. Tady jsou roušky úplně všude. Je Veronika Benešová, která je v tuhle chvíli v Tel Avivu, v Izraeli. Postupem času přichází takový kulturní šok, něco se člověk uvědomuje, že má radši doma, že by daleko radši žil v Čechách. Ondřej Vaněk, který je v Austrálii, v Sydney, v dodávce. Jakoby žádný koronavirus neexistoval, jo? Takže lidi se tady prostě scházeli, byly party každou noc. První věc, kterou tady lidi prostě začali vykupovat, byl toaleťák.